Dobrý večer, vážení přátelé, já vás vítám na dalším dílu našeho vzdělávacího semináře z oboru právních věd a já bych ten dnešní seminář možná začal takovým praktickým odvětvím práva, to je právo pracovní. Přece jenom s tou prací se každý z vás v životě někdy setká, ať chce nebo nechce, takže ty problémy se vám mohou hodit. Začneme třeba takovou aktuální problematikou, to jsou pracovní úrazy. Co to je pracovní úraz? To je takový úraz slovy zákoníku práce, který se přihodí při plnění pracovních úkolů nebo v přímé souvislosti s tímto plněním. Ne vždy jednoduché je posoudit, jestli tam ta určitá souvislost je nebo není, proto to řízení se přesunuje před soud a na soudu je, aby to zjišťoval. Soudy mají k tomu své možnosti, zvou svědky a podobně. Někdy to vypadá celkem zajímavě, jako třeba v tomto případě, kde soud předvolal svědka, aby objasnil ten úrazový děj a svědek uvedl, bylo zapsáno. Udivilo nás, že si tu ruku zlomil. Za dopoledne nám totiž spadl po pivě z lešení celkem pětkrát a vždycky se tomu jen vesele smál, neboť měl dle předpisů helmu. No a příběh nás zavede na jednu stavbu, kde se činorodě pracovalo, jak na našich stavbách bývá zvykem, a teďka ty pracovní činnosti se tam různě prolínaly, až se dvě z nich v jednom bodě střetly. Příběh uvádím pod názvem Balada o pozitivním dopadu školení z bezpečnosti práce. Ten název není samoučelný, protože vlastně to školení tam mělo pro další vývoj těch událostí klíčový význam. Dvacet chlapů zaplnilo staveništní boudu, účastníci školení o bezpečnosti práce. Na pořadu byla lekce o zásazích proudu, též o první pomoci se technik zmínil krátce. Pamatujte, chlapi, když je někdo proudem zasažen, nemůže se pustit zdroje a škubou s ním křeče. Proto ho přes ruce bouchnem uchopíme za paže, tím pádem se uvolní stisk, tady jsem to přečet. Cihla, panka, týnka, řepik do prkínka. Náležitě poučeni rozchází se chlapi, taky parťák Jouza, který do dvou metrů narost. Ovaťák si čistí ty svý mozolnatý tlapy, na duši mu pokoj nedá jedna velká starost. Myslí na to, že než z práce propustí ho píchačky, čeká na něj celkem za to ještě fůra dřiny. Nutno provést opravu té porouchané míchačky, probíjí tam někde bude vada elektřiny. Cihla, panka, týnka, řepik do prkínka. Zatím v rohu staveniště jen pár kroků odtud přidavači Hroudovi spad do holinky křemen. Rozhodl se proto hnedle vyklepat si botu, už se opřel o míchačku, povolil si řemen. Holinka se špatně zouvá, když je pod ní onuce, obalenou bahnem zouty není vůbec snadné. Na stavbě též taky bejvá zouvák sotva po ruce, a tak Hrouda nohou třás a čekal, až mu spadne. Cihla, panka, týnka, řepik do prkínka. Tom se přihnal parťák Jouza a uviděl Hroudu, jak se drží míchačky a třese se mu noha. Domyslel si, že tak jedná po zásahu proudu a život mu zatraceně rychle bere roha. Rozpomněl si na školení, na záchranou zásadu, bez váhání přes zápěstí udeřil ho prudce a že k tomu užil zrovna od krumpáče násadu. Tím úderem přidavači zlomil v obě ruce. Cihla, panka, týnka, řepik do prkínka.